Tato stará verze Cold Steel Spike končí. Pro rok 2013 je připravená nová řada Spikeů. Samozřejmě ošklivějších, než jsou ty původní, tyhle ty. Ale co se dá dělat? Tohle je skotská dýka pro nošení v podkolence, pod sukní. Součást skotského národního kroje. Asi to samozřejmě není v tomhle designu typicky skotský, ale čepel, velikost a učení odpovídá, takže... Proč ne? Tak uvidíme v praxi, jak se osvědčejí nové nože Spike. Každopádně ještě pořád šance koupit ty starý ve výprodeji. Patří k tomu ještě řetízek na krk, ten jsem nevytahoval, je v pytlíku.